T'as pas pris ta cam, Lou? Non. Oh non, il a pas pris sa caméra. T'as ta cam? T'as ta cam ou pas? T'as la cam. Moi je me suis fait piquer tout à l'heure du coup. Ah, super. Putain, c'était la merde, c'était la merde. Purée. Le soleil qui tape là, vous êtes magnifique. Gâteau. El gato. El deuxième gâteau. Deux gâteaux. Deux gâteaux. Tres gâteaux. Cuatro gâteaux. Bien. Il est bien dé lui. Prošel kolem žbrušel, vleku a přes recepci ušel cesty půl. Přes voňavý vestibul. Už dopředu si slyšel, že bufet by tu celkem ušel. Mají prý i kyše, vypadá to jednoduše, pepř i sůl. Tak si rychle nabídnu a sekanou spružen. Zastavil se zvedle u žen, hlouček je tu združen. Cítíš se sám sobě něco dlužen, tak si vplul a nabídku obhlídnu. Každý by dosvědčil, jak rychle si přikřepčil a hřebínek se ti zvětšil, když se v zrcadle přesvědčil, že jsi hezky cool. Když v tom ti číšník zahlídnu, nenápadným okem zachytil tě s tvým tlumokem a rozvážným krokem se po straně bokem k tobě nachomítnul a potichu namítnul. Já sleduju tě dlouze, nezdá se, že podléháš touze, tak tě prosím pouze ke kdekomu se jenom znouze nepřitul. Láska není švédský stůl, nechovej se jako fůl. Láska není švédský stůl. Koukám, seš zahlcen, ale nebuď z toho zdrcen. Prostě vybírej si srdcem a nejen z toho, co se zrovna nabízí. Nejhorší jsou remízy. Přemýšlej i o tom, komu z toho bude jak potom a že ten tvůj bon